Přece není normální. Člověk, který věří na upíry. Auto, které saje krev. Jmenuji se Madame Ferrat. Myslím, že bychom si měli opravdu vážně promluvit. Ferrat tady opravdu jezdí na krev? Víte přece, jaká je situace s pohonnými hmotami, ne? A náš Ferrat má skutečně směšně malou spotřebu. Já vám dokážu, že ten vůz zabíjí. Každý, kdo si do toho vozu sedne, dříve či později umře. Upír z Ferratu. V úterý ve 22 hodin na CS Filmu.